Tak znovu dobré ráno do České republiky, vítám vás u druhého vydání studia Aja Napa, vítám tu spolu se mnou také Tomáše Vondráška, který se vrací po zranění po operaci křížových vazů, takže ahoj Vondy. Zdravím, dobrý den, zdravím, ahoj. Tak jak se ti zatím líbí v Aja Napě? Tak dneska už je to mnohem lepší, dneska už nefouká, dneska už je počasí tak, jak jsme si ho představovali a všechno je tady v pořádku, známe to prostředí, takže jsme tady jako doma. Jak probíhá vlastně tvůj návrat po plastice křížových vazů, protože ty se teď vracíš vlastně do tréninku s manšaftem? Tak hlavně jsem se na tohle hrozně moc těšil, vlastně celou zimu jsem se připravoval na to, že až přijdu na Kypr, tak prostě se budu moc zapojit s týmem a že budu moc už dělat plnohodnotně prostě ty fotbalové věci, které prostě dělám celý život a pozvolna se k tomu dostávám. Včera už mám vlastně za sebou dva tréninky úplně v plný zátěži, když jsem trénoval úplně všechno, co prostě kluci, takže s dobrým pocitem hlavně, takže jsem rád a těším se na další práci. Ty jsi se vlastně s týmem připravoval v podstatě od začátku přípravy, ale dlouho jsi se vyhýbal soubojům, takže včera už tam první souboje byly, konkrétně třeba se Štěpánem Vachouškem, takže koleno drží v pořádku. No tak když do mě takhle zajel Vachy, tak to koleno musí být ještě lepší než předtím, takže ba ne, bylo to prostě čistý souboj, úplně v pořádku a to je dobře, to jsou právě taky ty střípečky, který vlastně mi dokážou v sobě, že to koleno prostě drží a já, mě tím roste jakoby taková ta jistota a přestávám se bát míň a to je jenom dobře. Co vůbec fyzická kondice po té operaci, protože ty jsi dlouho pracoval s fyzioterapeutem Ondrou Klementem, takže jak teď cítíš vůbec tu fyzičku, když jsi takhle zpátky s týmem? Tak právě proto, že jsme hodně pracovali s tím Ondrou, takže si myslím, že to není špatný, Každopádně včera jsem cítil na sobě, že mi toho dost ještě chybí, takže se to budu snažit ještě nějakým způsobem dohnat, ale myslím si, že to není tak hrozný, že kdybych to ostřel z vole, to určitě ne. Je to takový, že jsem se cítil možná hůř, než kdybych byl úplně zdravý, kdybych zase sebou neměl takovou pauzu, ale zase tak špatný to není. Na kdy vidíš návrat do zápasového zatížení? Protože vás tady čekají tři zápasy, dá se očekávat, že třeba do některého zasáhneš? To bude všechno až po domluvě s trenérem, protože uvidíme, já nechci vůbec teďka předbíhat ještě, když se budu cítit třeba na pár trénincích jakoby dobře, tak budu přesvědčený v hlavě, že to prostě zvládnu a trenér mě tam bude chtít nasadit, tak určitě proti nebudu, ale říkám, to bude úplně všechno po domluvě s trenérama a hlavně především jakoby s doktorama, který mi tomu řeknou taky svůj názor a jak se budu cítit já, tak budou pokyny právě. Pojďme taky k mimo fotbalové stránce, ty jsi vyměnil po dlouhé době parťáka na pokoji. Co stálo za tím tradem Jindráček-Livakovič? Tak bylo to vlastně tím, že jak jsem se zranil, tak celou dobu jsme byli vlastně s Jindrasem na pokoji a přišel Ivo Táborský, tak to dali dohromady spolu a nechtěl jsem mi to potom už narušovat, když jsem se vrátil, vypadali oba dva spokojeně, takže ani se nebránili a právě bohužel Mahmud se zranil, takže Leva by zůstal na ocet a s Levou jsme dobrý kamarádi, takže jsme to dali dohromady a myslím, že jsme šťastní. Vy jste takový páreček, kde určitě nechybí legrace na pokoji, předpokládám. No, to každopádně, s Levou to je bomba, Levo je dobrý kluk, sice z jiné země, ale ten humor je všude stejný. Tak já ti děkuji za návštěvu, za vyčerpávající odpovědi a fanoušci se mohou těšit zítra na další rozhovor s někým dalším. Naschledanou. Naschledanou.